We zijn in Kamen, het gelijknamige slot, waar het motormuseum is gevestigd. Kijken of we het deze keer wel kunnen bezoeken. De maquette van het kasteel. Jak jsem již předeslala, nejstarší oficiální lidová dohoda. Zkouška se opravdu konala, tehdy to bylo v roku 1974. Zde byla instalována stálá výstava jednostrpných motorových vozidel. Toto umístění nebylo náhodné, nýbrž při příležitosti oslav založení 70. výročí založení Mezinárodní motocyklové federace v Mezinárodním motocyklovém závodu v Paříži. Na méně slavným strojům patří i další firmy. Race motor. Nebo stroje od firmy. Tento amatérský výrobek není pojízdný, na všechny ostatní motocykly zde vystavené jsou pojízdné. Nyní následuje. Allemaal Java en CZ. Speedway blokje. Voor 20 kronen betalen mag ik dit allemaal filmen.